Petr Fiala přednesl celé Evropě projev v angličtině. Pojďme si dopustit historický moment. In the history of our nation, in the Czech Mezidine, the residence of president of our state. I am pleased it's hosting this grand right now. Its only goal is the conquest of the land. Russia's action from the last week confirmed it yet again. Ladies and gentlemen, the presidential flag, the standards flying above this castle, bears the motto, truth prevails, which means truth wins in the end or truth defeats the lies. This motto was giving us hope in, this motto was giving us hope in hard times, in times of oppression. No, já bych řekl, omlouvám se, moje škodolibost vítězí, moje škodolibost prevails, ale dobře, já se nechci Petru Fialovi vysmívat, stejně jako jsem se nevysmíval za špatnou angličtinu Aleně Schillerový, ani Miroslav Kalousek nemluví dobře anglicky, i když se tak tváří, že jako jo. Oni jsou ta generace politiků, která ještě neměla šanci na prahu dospělosti vyjet někam do anglofonního světa a naučit se anglicky dobře i mluvit. Každopádně vím, že minulí premiéři i ministři, kteří nemluvili dobře anglicky, tak když měli přednést takhle důležitý projev v angličtině, tak aby to nebyla ostuda, tak to prostě drillovali dokola foneticky, aby aspoň trošku se naučili nějakou anglickou výslovnost, která nebude znít. Já chci říct ukrajinsky, možná, že se Petr Fiala i v tomhle momentu chtěl přiblížit Ukrajině a splynout s Ukrajinci, tak mluvil trošku ukrajinskou angličtinou, ale on vlastně nebyl schopný udělat ani tohle. Možná ty jeho poradci už jsou tak pyšní stejně jako on, že si řekli, no a co, jak se na to vyprdneme, tak to pronese takovou angličtinou. Ale čertvem projev angličtině, na to stejně všichni okamžitě zapomněli. Ale důležitý byl ten summit, protože víte, že v Evropě energeticky přituhuje. A samozřejmě ten summit se točil celý kolem energií. Podívejme se tady na titulek z Financial Times, které to docela sledovali, já jsem to čet. Tam nebyly ty oslavy fialovské, samozřejmě tam jste se dočetli jiné věci, a sice, že prostě lídři evropští se nejsou pod v úvozovkách vedením Česka domluvit pořád na společné energetické politice. Kritizoval to polský premiér Morawiecki, ten se nebojí prostě říct, kdo je viník, Němci. Stejně tak Němce kritizoval končící italský premiér Mario Draghi. Ale náš premiér nic, a víte, samozřejmě v českých médiích se o tom moc nedočtete, ale z českého předsednictví EU se opravdu stává průšvih, protože co taky můžete čekat, když jedním lídrem je nelídr Petr Fiala a druhým lídrem a tím důležitým ministrem průmyslu a obchodu, pod které spadá teď energie nebo energetická krize, tak je Jozef Síkela, který doma nabádá k podvodům firmy, k tomu se ještě dostaneme, ale není schopen vyřešit vůbec nic ani v Česku, no tak na to, aby vyřešil něco mezi 27 vlčáky, z nich všichni kopou za vlastní národní zájmy, jenom kromě nás teda, to se omlouvám, vlastně 26 vlčáků kope za vlastní národní zájmy, ty 27. to jsme my a my kopeme za zájmy Němců. Tak ten summit se nezdá v tomhletom duchu, jako by se nechumelilo a skutečně ti lídři zemí, které nejvíc odskáčou tu energetickou politiku a silovou ekonomickou politiku Německa, tak prostě už píší dopisy šéfce Evropské komise a už mluví o tom, že prostě my nejsme schopni dovést Evropu k nějakému společnému energetickému řešení, ale samozřejmě na Pražském hradě se Petr Fiala a další oslaví. No, co z toho dne a půl vlastně vzešlo nakonec jako nejdůležitější výsledek, kromě teda legendárního projevu v angličtině Petra Fialy, česká vláda pojede do Kyjeva jednat. Já jsem si říkal, že Petr Fiala, že to musí udělat, že se musí vrátit na místo činu do Kyjeva. Vzpomeňte si, záhy po ruské invazi na Ukrajinu, Petr Fiala sednul nebo byl přizván do vlaku, který řídili Poláci, samozřejmě, jak už to bývá, ty se nebojí, tak vyrazili do Kyjeva,
Petr Fiala se za to oslavil, fajn, vzrostly preference ODS, ty samozřejmě od té doby padají víceméně volným pádem. Tak teď přišel asi moment, aby se Petr Fiala vrátil do Kyjeva. Když se tak jako vláda říká, všichni jsme Ukrajinci a tak dál, možná, že konečně dojde na to, že i naše vláda nějak ušetří na těch na sobě, tak si říkám, že třeba by se mohli zrušit nějaký ministři čeští a že by je zastupovali Ukrajinci. Nevím, je to jenom nápad, ale řekněte mi, proč musí česká vláda jet jednat do Kyjeva. Je to laciný gesto. Už ten první vlakový výlet Petra Fialy do Kyjeva vůbec nic nepřinesl. Vůbec nic. Kromě teda nějakých bodů jeho osobních politických, fajn, ale jinak nepřinesl vůbec nic. Kompletní archiv a živá vysílání na kanále Xaver Live. A pokud se vám videa líbí, klikněte na odběr. Díky za podporu.